studentů architektury, jak by zpracovali podobu účelů z toho jejich historického centra. Když jsem se to procházel, tak jsem viděl, že mnohdy dostavovali vlastně ta místa, která kdysi byla postavená jenom v tom běhu dějin, došlo k tomu, že někdo měl jiný názor, jak by to město mělo vypadat, a ty budovy zmizely, tak je hezké, že nad tím takto přemýšleli, toto zpracovávali. A já když ještě jsem přemýšlel taky nad těmi dějinami Hlučovic, tak jsem říkal, že vždycky bylo zajímavé, jak přišel do toho města nějaký architekt, tak se nějakým způsobem zapsal a pak další chtěli stavbu od něj, to se tady dělo třeba před 100 a více lety, tak bych vám přál, aby teda zase, když přišel do města ten architekt něco navrhl, tak aby se to potom dařilo i realizovat, protože architekt to má v té své profesi takové těžké, v tom smyslu, že on musí teda kombinovat to umění a teď tu techniku, a jeho práce nekončí tím, že dělá výkres. Jeho práce končí tím, že se ta stavba jako zhmotní, jestli se postaví. Tak bych vám přál autorům, aby to, co budete navrhovat, bylo také postaveno a aby to bylo hezké, abyste kultivovali ten prostor. My jsme tady byli někdy na začátku toho semestru, procházeli jsme si město, já jsem o tom tak nějak povídal, tak jsem říkal, že nás ovlivňuje to, na jaké stavby se díváme, nebo vůbec ta vizuální stránka toho světa nás ovlivňuje, tak bych vám přál, abyste ovlivňovali pozitivně. Tuto spolupráci začala paní architektka Zadraželová, která u nás učí urbanismus, urbanistické ateliéry vede, pracuje tady u nás na fakultě jako externistka, tak jí moc děkuji za to, že zasela tady tuto spolupráci mezi Hlučovicemi a naší fakultou. A dále bych chtěl poděkovat taky dalším kolegům, kteří vedli tyto ateliéry, to je paní architektka Sonja Velková a pan architekt Filip Řehák, kteří vlastně vedli společně samozřejmě s paní Zadraželovou a naše studenty a vznikly tyto návrhy, které vidíte. Návrhy jsou krásně vystaveny, děkuji tedy, jak se to podařilo zorganizovat. A vidíte, že každý ten návrh má poster, panel, pak má A3-kové pare a model, takže by bylo dobré se nebát otevřít tyto A3-kové pare a vidět, co student musí všechno zvládnout a z čeho vychází ty jeho nápady, z jakých analýz a podobně. Samozřejmě studentské práce se musí chápat jako nějaké vizionářské. A jako někdy říkám, tak to by to mohlo vypadat, a někdy říkám, i student, i jakýkoliv architekt svou práci může říct, tudy cesta nevede, musí zůstat v tom úvodu. Takže právě obec Hlučovice vlastně získala názor na revitalizaci historického jádra a práce prokázaly, které právě ty budovy by měly být dostavěny nebo zastavěny, ty volné prostory, a kde je vlastně další potenciál, třeba v rámci parkoviště, na které my teď parkujeme, tam se vejdou tři budovy nebo celý blok budov, jenom ta představa, kolik uprostřed učelnicí je volného místa. A studenti samozřejmě všechno zastavěli, navrhli spoustu zeleně, navrhli veřejný prostor a navrhli různé pobytové a osadové zákoutí. Takže já musím říci, že ze strany fakulty, já jsem z vystavu úplně děkuji znovu všem, co se nad tím podíleli, samozřejmě studentům, kteří to vypracovali. A myslím si, že ty práce jsou tady krásně odprezentované a doufám, že to uvidí ještě další veřejnost, která zde bude pozvána. Já bych chtěla poděkovat hlavně panu místostarostovi, protože je úžasný, jak vnímá architekturu, to se jen tak jako nevidí, a vlastně umožnil studentům se zamyslet nad tímhle městem. A co pro nás ještě bylo důležité, je to, že, nebo proč tohle vzniklo, celé to začalo tím, že vlastně budete mít obchvat a tím pádem ta situace, která tady teď je, jak všichni vidíme za okno, ty kamiony, už nebude. A vlastně jak připadlo nám zajímavé se zamyslet vůbec nad tím městem, co se stane a jaký má ten potenciál. Jo?
proto se studenti věnovali tomu centru. Takže tady je důležité nad těmi projekty si představit, že ta situace je jiná a že vlastně ta dopravní zátěž, která tady teď je, už není. Jo, to je vlastně důležitý vstupní bod, jak se na to dívat. Ve čtvrtek 15. června byla vernisáží na ulici Slavkovská 33 zahájena výstava studentských urbanistických návrhů veřejných prostranství v Bučovicích s názvem Revitalizace historického jádra. Studenti oboru architektury Fakulty stavební Vysokého učení technického v Brně zde předvedli své návrhy urbanistických řešení centra Bučovic. Zájemci mohou tyto studie shlédnout do 31. července tohoto roku každé pondělí, středu a pátek vždy od 15 do 18 hodin.